Takže zdarec lidi, vítám vás tady u dalšího videjka. Je potřeba teďka s těma videama pohnout, protože za chvíli máme nový patch a nový patch znamená pápá replaye, aspoň většinou teda, kde replaye nejdou použít, takže ještě na poslední chvíli dělám nějaký komentáře ke hrám, který jsem vám chtěl ukázat. Tahle ta hra je jedna z nejvíc taktických her, který jste podle mě za velmi dlouhou dobu u mě na kanále viděli. A i přesto, že nedisponuje žádným extrémně dobrým výsledkem, tak si myslím, že ten gameplay vám ukážu, protože mě přijde hodně zajímavý. Je to opět s desítkovým AMXem a co tuhle tu hru dělá ještě zajímavější je to, že naproti v Chieftainovi, což jsem tu dobu samozřejmě nevěděl, protože má anonymizer, je Killer Pit. Killer Pit je hráč, který hrál ve Fameu, hrál dokonce i některý Clan Rivals turnaje s Duckym a s dalšíma. A je to hráč, který je super unikum toho Chiefa markuje a je to prostě, nevím, plácnu třeba top 100 hráč EU. A i přesto, že jsem to nevěděl v tu dobu, co jsem tu bitvu hrál, tak se to projeví a o to je ta hra zajímavější. Zajímavé je taky v tom, že ten Ever hnedka na začátku jel tuhletu cestu a mě tady padla velmi dobrá rána právě do něj, v tom Chiefovi, do Killer Pita. No a teďka se soustřeďte na minimapu. Soustřeďte se na minimapu a zkuste se sami zamyslet, co by vy jste v tuhletu chvíli dělali. Většina z vás pravděpodobně odpoví, jel bych pryč, prostě nikdo tady není. Samozřejmě to je odpověď správná. Ne, nemůžete jezdit dál. Hlavně ne na dubáku z téhle strany. Teoreticky, kdybyste měli jo koule, si najedete sem a půjdete si dát ještě aspoň jednu ránu, ale je tady proti ten chief. Ten chief by semka najel, pravděpodobně by mě vykantroval. A docela těžko se odsaď zdrhá, protože pokud oni budou tady, tak vás nastřílí. Samozřejmě teoreticky můžete zdrhnout tady tudy a hrát tady pod tím mostem, ale z téhle pozice už nezdrhnete vůbec. To znamená, že já jsem se nad tím zamyslel a následoval jsem svůj instinkt, který samozřejmě v tomto ohledu je ten jediný správný, a to jet zpátky. Já nemůžu s Iron Arnym, Futurem a T10 bránit celý flank proti, já nevím kolik tady je, třeba 6, 7, 8 tanků, nevím kolik tady je. A zároveň vám tímhletím ukážu jednu dosti nepříjemnou pozičku, kde samozřejmě reálně byste měli hrát primárně taky s co mají Haldown, ale jde tam teoreticky hrát něco jiného. A ta pozice budu mít za chvíli. Teďka jsem se rozhodl, že ještě využiju toho, že tam máme právě toho Arnyho a že tam máme tady tu T10. A že zkusím právě ještě plácnout toho Chiefa. Bohužel se mi to znova nepovedlo, což je trošku škoda, ale zase nemůžu tít všechno, předtím ta rána byla dosti šťastná. No a tady to, vsadinu je bavit. No a teď vám ukážu, a právě teďka je důležitá věc. Vy nepotřebujete zdrhat dál, protože tahle ta továrna vám v kombinaci s tím, že jsou tady hráči a tady hráči, poskytuje hromadu krytí. A tahle ta pozice je strašně silná. Tohle je pozice, která se hrává v CVčkách, v CVčkách se tady hrává Chieftain. A věcko sice není Chieftain, ale je dostatečně dobrý, protože ten vagón je tady přesně tak udělaný, že máte průlet, a to ještě AMXko je vysoký. Kdyby AMXko bylo nižší, tak vidí pod tím vagónem a to je potom ještě lepší ta pozička. A i takhle je ovšem dosti dobrá. Takže já si teďka odsouvávám dál, abych právě zlepšil ten úhel. Jede tady ta AMXO, no a tak já mu dám jednu. A teďka právě vidíte problém té mapy z jejich strany. Oni by chtěli pušovat dál. A to AMXO samozřejmě chce, tak tež i tak dělá. Jenže, on dostane ještě tady ránu od toho VZka, aspoň jednu, tady ještě od Bulldoga dostal. Dostal od Tarty, to VZko asi mistulo. Je tady teďka na 690 APčkách a dostane další a je to pro něj strašně složitý se dál dostat. Samozřejmě tím, že proti mě je dobrý hráč tomu Chiefovi, tak tu stejnou chybu neudělá. A díky tomu, že my jsme je zastavili tady v tenhle ten moment, tak se ta hra dostává do docela zajímavé fáze, kterou na randomu úplně často nevidíte. A tohle to je spíš taková fáze, teďka ta hra vyloženě připomíná jako CVčko, jo? Nebo nějakou ovku nebo něco podobného. A to jsou přesně pozice, nebo úplně přesně ne, ale jsou to podobné pozice, jako byste viděli na nějaký ovce. To znamená, ten jejich tým pustil město, teď se vrací bránit svoji bázi. My tady máme teda někoho, koho bych tam v ovce určitě samotného neposlal, máme tady toho objekta. Ten tam asi časem umře a bohužel nám umírá ten sever mapy. No a teďka je důležitá jedna věc. To, o čem jsem mluvil v nějakých videích předtím, to, co dělá dobrýho hráče dobrým hráčem, toho fakt dobrýho hráče teďka. To vypadá namyšleně, protože se pasuju do té pozice já, ale reálně mám nějaký čísla, který to dokážou peknout, že tu hru už jako trošku jsem někdy hrál.
Tak představte si jako jinýho než mě, aby vás neurážela tady moje namyšlenost, která samozřejmě nebyla cílená. Anyways, to co chci říct je to, že to co dělá dobrý hráč dobrým hráčem je čtení hry, predikování a reagování na situace. Kdybych teďka plácnul nějaký číslo, kdyby tohle byl hráč s 15 venkem a naučil by se tady z toho videjka tuhle tu pozičku, tak on tam asi dojede, bude v ní stát, asi dá, zatím bude hrát podobně jako já, možná by tady netrefil jako ráno, ale whatever. Každopádně, to co potom odlišuje ten top hráčů jakoby od toho průměru nebo nadprůměru, je to, že ty průměrnější hráči by zůstali na té pozičce sedět dál. I přesto, že je jasný, že už tady nic dalšího nepojede. To znamená, že teďka je to zase náš, teďka je to takový trošku tenis, tahle ta hra. Teďka je míč na naší straně hřiště, nebo na mojí straně hřiště. A já musím teďka zase reagovat na to, co se stalo. To znamená, jedu si zabrat zpátky tuhletu bodu, což je velmi důležitá pozice, která jim zabrání pušovat dál a vlastně zlepší nám map control. To znamená, já teďka ukrajuju z toho jejich map control, z toho, co oni mají na té mapě, ukrajuju hrozně moc a ten jejich tým nemůže úplně už tím nic dát, protože tahle ta pozice, kde teďka jsme, když tady máme tu T10 a posunuli se za nás T-čka, tak tahle ta pozice se strašně těžko repušuje a bere si, strašně těžko si ji vezmou zpátky. My tam máme toho bulldoga a to mě trošku dává naději, že bych tady z této pozičky mohl třeba střelit toho baťáka, nebo že by se mohl spotnout ten nebr. Samozřejmě takovýhle hry jsou o trpělivosti a ne, že bych jí měl nějak příliš. Další velmi šťastná rána, by the way, ale vyplatila se tahle ta pozice. Protože jsem mu dal za 577 a ještě k tomu ho trefil to VZ, nebo někdo z mýho týmu. Tohle to je chyba. Tohle to je chyba. Nemůžu já tady znova píkovat, když nevím, kde je ten baťák a nevím, kde je ten ebr. Mohl jsem dostat teďka úplně v pohodě dvě rány do boku za free. Určitě jsem měl počkat, až zhasnu a vrátit se zpátky. Takže tohle to je špatně zahráno. Ale tak i z toho se můžete poučit. A vidíte na minimapě, že jejich tým už začal pušovat a bere si zpátky ten sever mapy, což je správně v jejich pozici. Oni zase musí zareagovat na ten náš map control nějakým svým map control. Teď to bohužel vyšlo špatně ten timing, protože se tady spotul ebra, tohle je další trošku problém. Spotul se tady ebra a já jsem nestihl ho trefit. A zase se dostávám k tomu, že ten můj tank je moc vysoký. A tohle je další misplay. Další misplay, kde úplně zbytečně jsem dostal očkodovky od Artiny. Chtěl jsem trafit toho baťáka, nevyplatil se to. Tady, kdybych byl ještě trošku trpělivější, a kdybych tady na této pozici vydržel sedět o 30 vteřin díl, tak jsem teďka mohl mít za free dvě rány, mohl být mrtvej ever. Bohužel tady je ten problém s tím, že já jsem té trpělivosti moc nepobral. Následně jsem určitě neudělal dobrou play s tím, že jsem zbytečně chtěl rád na toho baťáka, i když bylo jasný, že ta škodovka mě trefí, nebo i ten čichtej mě mohl trefit, myslím si, že myslím. Takže, teď se to malinko zhoršilo, protože jsem zahodil úplně zbytečně nějaký. Ne, tak actually mě trefil Chieftain i škodovka. Ne, trefil mě škodovka Arta, škodovka mě Arta. Takže jsem zahodil, kolik, nějaký 700 skoro, no, nějakých 770 nebo 760 HPček, což je dost. Na to, že to bylo úplně zbytečně a tím pádem jedu do bezpečnější pozice, protože ty HPčka by mě teďka teoreticky mohly chybět v tu chvíli, kdy ten jejich tým by mě repušoval. Takže se vracím zpátky a čekám právě na ten repuš, který by mohl přijít. S tím, že tam mám tu T10 a díky tomu, že tam je ta T10, můžeme my mít crossfire, můžeme je brát do kříže a můžeme čekat na jejich push. Samozřejmě je tady problém v tom, že ty naši jsou teďka hodně vysunutý vepředu. Už v podstatě jsem jenom já, ta desítka, light a potom zbytek 4 terečka. A tím, že jsou vysunutý dopředu, tak to znamená, že nemáme vůbec kontrolu na touhletou stranou mapy, na tím severem. A je tam pouze ten light. A ten light samozřejmě nemusí stačit. Otázkou je, jestli jejich random tým, který mu nikdo nevelí, se rozhodne pušovat dál. A pušuje tady ta vypera, takže tahle ta moje pozička relativně funguje, vypadá tam stojí dál a dvě tady ty TDčka jsou v pohodě schopný hropnout. To znamená, že tady bývá Chief, docela to lepilo, nebudu lhát, na toho Chiefa to docela lepilo a určitě neměl radost killer pěstně na těch hran, on taky samozřejmě nevěděl, že jsem to já, myslím si psal než po bitvě. Ale jako samozřejmě uzdávám to, jo, beru to tady, některé ty shoty jsou trošku šťastný.
Tahle ta byla taktéž pěkná na to Progetto pod tím vlakem. No a já jsem tady teďka váhal, jestli mám trefit toho baťáka, jestli mám po něm jít, protože jsem se bál, že dostanu další očkodovky. A to by se mi teďka určitě nehodilo, vzhledem k tomu, že pořád ještě držím nějaký hápka, který by se mě mohli hodit posléze. A tak jsem nakonec toho Betcheta nepíkoval a hrál jsem to trošku opatrnic. Těžko říct, jestli je to misplay nebo ne, to asi není zas tak důležitý. Mohlo mě to vyjít, mohlo jsem dát ránu. A nebo taky ne. No, a tím, že jsem už nastřílil toho chieftaina předtím, a i bohužel jsem koukal jinam, nevyšel mě timing, tak si trošku věřím, protože ho mám na ránu. A tady bohužel tenhle plán nevyšel, což je škoda. Mohl být pěkný. A mám ho na ránu, toho čífa. Takže tady samozřejmě mám trošku lepší manévrovací prostor a lepší výchozí pozici pro tenhle ten fight. A tady zase nemůže mě vyjít všechno, že jo, takže rozhodně mě tahle rána nevyšla. No a je jasný, že on se s tím chieftainem posune dál. Baťák najel na sučko a udal to dobře. Povedlo se mu zničit to sučko. A teďka už ta situace nevypadá úplně dobře. Je to 7-9, nemáme už zase moc té mapy, protože jsme o ní přišli na severu. A to znamená, že já jsem se rozhodl, že budu jednat a budu to tady trošku riskovat. Řekl jsem si, že už je čas ty HPčka prostě použít. Takže, trefila mě škodovka jednou, trefil mě chief. Samozřejmě, že to není dobrý trade, dal jsem jednu ránu za dvě, který jsem dostal. Což jako se nedá říct, že je dobrý. A teď jsem měl zase trošku štěstí, Ebr vystřelil a dal mě za mnou do pásu. Takže já čekám na to, jestli náhodou neudělá chybu, jestli tam nevyjede. No a už jsem si vědomý toho, že teďka s těma HPčkama nejsem nějak extra v dobrý pozici. Ovšem, rozhodl jsem se tenhle moment, že už na to kašlu a už není moc čas tady hrát ty mind games, který jsme tady s tím chieftainem hráli celou dobu. A že už zůstanu tady a pokud oni na mě najedou, tak mám oba dva na ránu, jak tu škodovku, tak toho chiefa a vlastně tak i toho baťáka. Takže zůstaneme tady s tou resítkou a prostě počkáme, jak se to vyvine. A vyvíjí se to tak, že Killer Pit teda pušnul s tím chieftainem tady do toho dipu. Nespotl mě, ani podle mě tu T10, myslím si, že to spotovalo to TDčko. A já teďka couvám, nevěděl jsem, jestli tohleto křoví bude fungovat, ale čekal jsem, že by třeba někdo mohl jít tady takhle dolů a mohl jít tady na tuhletu stranu, tady sem. A v takový moment bych potom třeba mohl mít první ránu. On teďka dostal s tím šífem do Tartiny, což pro mě osobně nic neřeší, já mám 560 alfu, takže on už byl na ránu i předtím. A teďka samozřejmě my jsme v pozici, kde bohužel musíme trošku vyčkávat. Já to zrychlím. Jak vidíte, trpělivost není mojí silnou stránkou. Ale tady tenhle moment, a to je další věc, kterou úplně hodně hráčů nepočítá, jako jsou 3,5 minuty, nebo 3 a 3/4 minuty dokonce. Což reálně není mnoho času na to, kolik zbývá tanku. A pokud už tenhle ten moment čekáte moc dlouho, tak prostě se to zremizuje tím, že jako vyprší čas a nikdo nic neudělá, jo? Tak je lepší něco zkusit. A tady jsme se spotli navzájem s tou škodovkou, to bylo nevyhnutelné asi. A já se teďka bojím toho, že mě trefí Arta, která nestřílela momentálně. A ten baťák se teďka spotnul, bohužel ho nikdo netrefil. Není to naše terečko až teď. T10 je minus a tady jsem se rozhodl, že to prostě zkusím. Zkusím tady nějak ještě hrát, i když umřela ta T10. I přesto, že jsem tady 1v2, tak já od nich nejsem na ránu, oni ode mě jo. A hledám se teďka co nejlepší pozici, protože jsem tak nějak jako viděl, že ten chief hraje dobře. I přesto, že jsem nevěděl, kdo to je, tak jsem si říkal, že asi bude chtít hrát. No a vracel jsem se teďka tady dozadu s tím, že tenhle ten moment mě asi došlo, že to možná nemá moc smysl. Těžko se mi popisují myšlenkový pochody z té hry, která se odehrála před týdnem. Ale tohle každopádně není špatná play. Zkoušel jsem tady teďka odchytit škodovku a to se mi povedlo. Takže škodovka minus. No a samozřejmě teďka to o dost zlepšuje moji pozici proti tomu chieftainovi, protože on by 514 rolnout neměl. Neměl, může, ale
jeho max roll je 525. Ne kecám, jeho max roll je 505, jo, jeho max roll je 505, jo. Takže může rolnout 514, ale není to příliš velká pravděpodobnost. Takže, jsem se vydal dál, už jsou právě pouze 2 minuty a my stále nejsme v nějaký pozici, která by se dala označit jako výherní. Už jenom kvůli tomu, jaký tanky nám zbývají v týmu. A jejich Ever se spotnul teďka tamhle, já čekám na to, jestli tady náhodou nebude ta Artina někde svítit. Což se bohužel neděje. Zatím, ale... Bylo to velmi rychlý a on zkoušel hečko a popravdě tohle byla nejlepší play, kterou mohl udělat. Reálně tohle byla nejlepší play, kterou on mohl udělat. Nabít hečko a zkusit se mi dostat dozad tak, abych... tak, aby mě one-shotl, protože hečko s čífa má asi 500, nevím kolik, 30 alfů nebo kolik. Prostě daleko víc. To znamená, že hečke by mě one-shotnul, nepovedlo se mu to, neprobil mě, padlo to do pásu, což bylo unlucky pro něj. A zbývá 50 vteřin. Zbývá 50 vteřin, je tam Progetto, který se teďka rozsvítilo. A je tady někde Grill. Ten Grill byl naposledy ve městě, já zkouším, jestli náhodou nejel třeba na ten kopeček na E2, tady ten vlamo přede mnou, tady. A ten Grill se spotne tady. Zase, 30 vteřin, to je úplně jedno, že já mám 400 HPček a on má tolik. Ne, prostě, já musím hrát a musím doufat, že mi to nějak vyjde. Teďka v podstatě mám jednu jedinou možnost, dát mu teďka jednu ránu a dopnout ho hečkem. To je jediná možnost, kterou mám. Zkouším sidescrape, protože jinak by mi to asi nevyšlo, takže Grill vystřelil, dávám mu tu jednu ránu 539, má 806 damage, já mám 640 HP hečko, teda 640 alfa, dávám mu hečko do spodního plátu, 714, doramovávám, zbývá jedna vteřina a naši homies bohužel nebyli. Nebyli schopni najít to Progetto, který kdo ví kolik mělo HPček, možná by je tam oba dva zabilo a nakonec ten čas mě dostihnul. A takže i přes moje heroické výkony na konci je z toho pouze remíza. Ale myslím si, že velmi zajímavá. Byly tam samozřejmě chyby z mojí strany, bylo tam štěstí, to všechno, které k těmhle těm hrám patří. Ale tenhle ten replay si myslím, že velmi hezky ilustroval nějaký to čtení té hry, kdy pušnout, kdy se stáhnout, kdy zase znova pušnout. A to je něco, co právě většinou přijde až s nějakýma zkušenostma a s tím, jak tu hru prostě hrajete. Takže třeba vám to pomohlo v nějakých situacích. Tohle to je něco, co se velmi těžko dá jako naučit. Je to nějaký, jak to říct, jako game sense v angličtině je to slovo. V češtině nevím, jestli má nějaký hezký ekvivalent. A cit pro hru asi je nejlepší slovo v češtině. A ne každý ho má a ne každý se ho může jako tupě naučit, jo? Musí to mít sobě, ale většinou to přijde časem. Čím díl hrajete to vodko a soustředíte se na tu hru a přemýšlíte na tu hru, tak tím snadněji to přijde. Takže tolik ke gameplay, tady teda screen, to není zajímavého, ocová zeď a velká ráže, vidět, že jsem docela ocikal, to byly právě nějaký ty šťastný bounce. Mělo tam ještě 2000 asistů, takže to je reálně skoro 10 000 kombi hra. A druhý screen tady, ten není moc zajímavý. Vidíte, že jsem ho relativně obehrál, co se týče damage toho killer pita v Chieftainovi. On teda měl trošku horší tým, měl tam 4-0, ale dal jenom 3-2. Měl asi 25, 16, 7 nebo něco takového. Ale možná mu to prostě nelítalo jenom tak dobře, jako to lítalo mě, protože já jsem tam určitě nějaký šťastný rány měl. Tak jo, tolik asi k tomu videu. Já doufám, že vás bavilo a budu se na vás těšit u nějakého dalšího. Mějte se a čus.